Vedení Sokolovské radnice prozatím neuspělo se svým záměrem vybudovat na komunikacích u základních škol zpomalovací retardéry. Instalaci vyvýšených překážek totiž nechce povolit Sokolovský dopravní inspektorát. Prostřednictvím retardérů chtělo vedení radnice přibrzdit nedisciplinované řidiče, kteří školáky ohrožují rychlou jízdou. Dopravní inspektorát ale argumentuje tím, že na objezdových komunikacích, o které se v tomto případě jedná, nelze umístění zpomalovacích překážek povolit. Budeme jednat dále a já věřím, že na základě nějakých kompromisů dalšího jednání se dobereme ke kýženému cíli. Dopravním inspektorátem navrhovaná alternativní řešení, například zúžení vozovky nebo vybudování zpomalovacích ostrůvků, by podle mínění radnice neměla zamýšlený efekt. Vedení města se proto myšlenky na instalaci retardérů nehodlá vzdát a bude se snažit o získání výjimky. Myslíme si, že nejjednodušší a řekl bych i technicky nejlepší řešení jsou ty vyvýšeniny. V letošním roce chtěla Sokolovská radnice vybudovat zpomalovací retardéry na frekventovaných komunikacích u 3. a 8. základní školy v ulicích Božiny Němcové a Závodu Míru, kde jsou stížnosti na rychle jedoucí automobily ze strany rodičů školáků nejčastější.